O víkendu nás čeká anglický superpohár, souboj Leicesteru s Manchesterem United. Leicester, co by vítěz Premier League loňského roku, překvapivý, neudělal žádnou velkou posilu, ale úplně zásadně se taky neoslabil. Jenže všeobecně se čeká, že nebudou schopni navázat na to, jak hráli minulý rok. A asi se to dokáže na superpoháru, ale ta pozornost, která bude upřená na Mourinha, na jeho nové hráče, nové hvězdy, v čele s Ibrahimovičem bude asi ten tlak obrovský. A je to taková příprava před sezónou, půjdu do toho určitě na 100%, myslím si, že to bude hodně takticky zvázaný, že moc gól nepadá. U Mourinha jsme si to osahali v těch jeho předchozích angažmá, že hlavně klade důraz na defenzivu. Já si myslím, že už teďka v tom finále si to zkusí a úplně 100% budu dávat poločas remízu a řekl bych, že pak rozhodne jeden gól. Nevím, kdo ho dá. Tohle na to vsadíš, jo? Vsadím tohle.